Ovlivňování voleb je politický evergreen. Jedná se o neodolatelné pokušení. Jestli je to nešvar anebo lidské právo, pak záleží na tom, kdo koho ovlivňuje. Obecně platí, že ovlivňovat volby ve prospěch těch správných politiků je žádoucí, zatímco podpora těch nežádoucích je špatná. Američané jsou prý na nohou poté, co popová diva Taylor Swift na Instagramu vyzvala své fanoušky, aby se zaregistrovali k volbám. Během hodiny tak učinilo 35 tisíc nových mladých voličů, u kterých se předpokládá, že budou volit progresivní demokratické kandidáty. Zpěvačka ovšem svou výzvu formulovala chytře, Vůči nikomu se nevymezila, aby si neskazila biznis, kterému prospívá a političnost. My tu máme čerstvý případ pana prezidenta, který se nechal slyšet, že pokud se na Slovensku dostane k moci Robert Fico, utrpí tím československé vztahy. To byla ovšem voda na mlín, favorita slovenských voleb, který připomenul, že za příspěvek k dobrým československým vztahům dostal český řád Bílého lva. Jak slovenské volby dopadnou, nelze kvůli vysokému počtu nerozhodných voličů a nepřehledné politické scéně predikovat, ale na co lze vzít jet, je předpověď, že vztahy Čechů a Slováků zůstanou bez ohledu na výsledek voleb stejné, čili dobré. Na československé vztahy neměly volby vliv v dávnější minulosti, kdy se snesly vlády pravicové s levicovými, ani v minulosti nedávné když volby vynesly k moci politiky postrádající důvěru veřejnosti. Bude to tím, že politika hraje po rozdělení republiky v československých vztazích periferní roli. Po rozdělení už nerozděluje. Změšování se do vnitřních záležitostí Polska čerstvě obvinil německého kancléře polský ministr zahraničí. I v Polsku je před volbami a kdy jindy má soused šikovně naznačit, komu by rád po volbách gratuloval k vítězství. Pokud jde o polsko-německé vztahy, ty s pravděpodobností, blížící se jistotě, zůstanou chladné bez ohledu na výsledky polských voleb anebo těch německých. Pokud jde o našeho prezidenta, neudělá chybu, když příště bude chytrý jako Taylor Swift, záleží mu v jeho show na přízni širokého publika. A pokud by se nakonec na Slovensku vrátil Fico do vlády a jako premiér tradičně zamířil do České republiky, místo úřadujícího prezidenta by ho mohli srdečně uvítat dva minulí. Klaus a Zeman, kteří rovněž neodolali pokušení sousedům předvolebně poradit. A poradili jim Fica.